Hi English student and welcome to English Dialogues. Here's Andrea from the English Pod Premium Club. Ahoj studenti, vítejte u anglických rozhovorů. Tady je Andy z klubu English Pod Premium. Dnes mám pro vás zajímavý rozhovor na téma gossip. Co je to gossip? Gossip je drb. Takže se podíváme na takovou typickou anglickou drbačku. Nebudeme to zdržovat, pojďme na rozhovor. It's a gossip. So let's have a look at the dialogue. Takže pojďme na drbací rozhovor. Have you heard? Susan and Jack are getting divorced. You're kidding, are they? I knew it wouldn't last. You know, the way he looked at other girls. But the rumors are that it was her who asked for the divorce. She is said to be going out with someone else. Is she? That's a shock. What about the poor children? They are still quite small, aren't they? Yeah, they are. The girl is only 3 years old and the boy has just started going to school. They will probably have to agree to joint custody. I guess so. How sad. Yeah, it is. Children always suffer most. Takže jdeme se podívat po větách. Have you heard? Už jsi to slyšel? Susan and Jack are getting divorced. Susan a Jack se rozvádějí. You're kidding. To si děláš srandu. Are they? Opravdu. I knew it wouldn't last. Věděla jsem, že to nevydrží, že to nepotrvá. Jo? Tady last, pozor, znamená trvat. Věděla jsem, že to nevydrží. You know, víš. The way he looked at other girls. Způsob, na kterým se díval na ostatní holky, neboli tak, jak se díval na ostatní holky. But the rumors are that it was her who asked for the divorce. Ale říká se, že to byla ona, kdo požádal o rozvod. Tady rumors jsou vlastně zvěsti, klepy, jo, takže že jí kolují zvěsti, že to byla ona, kdo požádal o rozvod. She is said to be going out with someone else. Říká se o ní, že chodí ven, neboli že chodí, jakoby vztahově, s někým jiným. Is she? Opravdu. That's a shock. To je ale šok. What about the poor children? No a co ty ubohé děti? They are still quite small, aren't they? Jsou pořád docela malé. Nejsou, že ano? Tady pozor zase třeba poor. Znáte možná jako chudý, ale tady je to myšleno jako ubohý, jo? Aby to nebylo, že nemají peníze. Yes, they are. Ano, jsou. The girl is only 3 years old and the boy has just started going to school. Té dívce jsou teprve 3 a ten kluk právě začal chodit do školy. They will probably have to agree to joint custody. Pravděpodobně se budou muset domluvit na společné péči. I guess so. How sad. Myslím si, že ano. I guess so je vlastně náhražka I think so. Když byste dali I think so, udělá vám to úplně stejnou službu. How sad. Jak smutné. Yeah, it is. Ano, to je. Children always suffer most. Děti vždycky trpí nejvíce. Alright, so what about the key expressions? Tak co nějaké klíčové výrazy, které byste se z dnešní lekce měli odnést? Have you heard? Univerzální otázka. Už jsi to slyšel? Have you heard? You're kidding. You're kidding. To si děláš srandu. The rumors are. Kolují zvěsti. Jo, zase můžete pokračovat čímkoliv. She is said to... Říká se o ní, že. Tady to to nám naznačuje, že dál by měl následovat infinitive. She is said to, takže říká se o ní, že. Joint custody je tedy společná péče. And how sad, jak smutné. All right, so that was about gossip. Takže to bylo něco o drbání. What do you think? Co myslíte? Do women gossip more than men? Myslíte, že platí to pravidlo, že ženy drbou více než muži? Napište nám do komentářů, my se na vaše komentáře už moc těšíme. Všechny lektorky z English Spotu vás zdraví. See you next time!